V dnešním videu vám ukáží, jak si vyrobit tyto mochomorky ze samotvrdnoucí hmoty. A také vám prozradím, jakou samotvrdnoucí hmotu použít, protože si myslím, že jsem objevil tu nejlepší na českém trhu. Jdu se pustit do výroby mochomůrek, houbiček ze samotvrdnoucí hmoty. Tuto samotvrdnoucí hmotu ode mě znáte, je z Davony a je to nejlepší samotvrdnoucí hmota, kterou jsem zatím otestoval a se kterou moc rád tvořím. A protože chystám loskutáka a téma jsem si vybral houby, tak jsem si říkal, že by to chtělo udělat i houby ze samotvrdnoucí hmoty. No a nebudu jenom teda ze samotvrdnoucí hmoty, ale ten základ ano. A co dalšího k tomu budeme potřebovat? Tak klacíky obyčejné, to jsem našel někde v lese na procházce, takže ty budu různě patinovat, zdobit a to budou nohy těch houbiček a z ty hmoty vymodeluju vlastně ty hlavy. Pak tady mám různý akrylové barvy a možná se divíte, proč třeba tady mám zrovna krémovou, růžovou, no já chci dělat takový hezký houby dekorativní, tak jsem si říkal, že by tyto odstíny se mi tam líbily a samozřejmě pár jich udělám i červeně. Potom tady mám tavnou pistoli, jemný štětec, houbičku na nádobí a potom tady mám ještě náboje. Samozřejmě ty dotavné pistole, ale pak jsem si říkal, že já budu těmi náboji i tečkovat, tak tady mám slabší a silnější, lak ve spreji a možná si ještě šáhnu pro nějakou krajku, kterou pak použiju kolem nožiček těch houbiček, jako takovou tu sukníku, co ty houby mají. Takže tohle vše můžete objednat u nás na Davoně na e-shopu www.davona.cz a tuto samotvrdku si tam nezapomeňte přibalit, protože si myslím, že je opravdu nejlepší. Takže doporučuji a já se jdu pustit do tvoření a vás beru sebou, tak pojďte spolu se mnou tvořit. Tak a jak na tu samotnou houbu? Tak je to vlastně jednoduché. Z té hmoty si ulomte kousek a vyválejte z toho kouly. To je fakt jednoduchý. Trošku to v rukou propracujte, aby ta hmota se spojila, aby vám nepraskala. Tak. Vyválíme kouličku. A vlastně to bude tvořit ten základ, jo? Takže kouličku máme a teď použijeme klacík, napíchneme to tam a teď už budeme pouze tvarovat do špičky ten samotný krunýř, nebo krunýř vlastně jakoby tu hlavu té houby. Okolo vlastně toho klacíku. Každá houba může být trošku jiná, takže jako je to jak v přírodě, prostě nemůžou být všechny houby stejné. Tak. A takhle máme ten základ. Takže to je pro mě, podle mě, dostačující. Takhle vám to ještě ukážu. A to jsou vlastně vytvarované ty houby. Takže já je nechám takto hezky vyschnout na vzduchu a budu pokračovat a já vám to hodně zrychlím, protože to bude pořád dokola a dokola. Důležité je to nechat vyschnout a nechat to zaschnout plus minus přes noc těch 24 hodin prostě podle toho, jak budete moc mít tlustou tu hmotu, aby vám to drželo ten tvar a bylo to opravdu pevné. A nadále budu postupovat stejným způsobem a vytvaruju si nejrůznější velikosti těch houbiček od malých opravdu až po ty velké, protože je budu používat do dekorací, tak aby to bylo pestré a nebylo to vše stejné. Tak a je o den později a já mám vše vytvrdnuté, vidíte, ono když ta hmota vyschne, tak je ještě bělejší než předtím. Takže všechno mi to vytvrdlo. A dokonce jsem udělal i malý houbičky a ty budou, ty lepím, až to natřu na korkovou zátku. Takže to budou malé houbičky, takže myslím si, že těch polotovarů mám dost. A teď to společně ozdobíme, protože toto nebudou klasické houby. Samozřejmě pár jich udělám červeně, ale říkal jsem si, že by bylo i zajímavý to tak nějak různě namíchat s růžovou,
udělat nejrůznější odstíny, aby to bylo pestrý a zajímavý. A jdu se pustit do toho samotného natírání. Já si dám na pracovní plochu kousek pečícího papíru, aby si nezašpinil stůl. Tak a začnu s tím natíráním. Mám tady takovou paletku, štětec a dal jsem si tam růžovou. Já ji zkusím smíchat s bílou a udělat takovou pastelově růžovou, aby to nebyl úplná taková divočina, protože chci mít růžový houby. Protože si myslím, že to bude vypadat zajímavě. Tak. Já doufám, že se mi podaří vytvořit ten odstín, který chci mít. Takže to důkladně promíchám. Jo, a myslím si, že to je ta, přesně ta barva, kterou chci. Takže jeden odstín mám hotový. Tak a začnu, takže třeba tím natřu podle houbu. Doufám, že jedna vrstva bude stačit a když ne, tak udělám hold dvě. To už asi bude jedno. Takže takhle jednoduše budu natírat a pak vám ukážu, co s tím dál. A některý nebudu natírat celé, budu dělat proužky a jako budu se s tím snažit vyhrát, aby to bylo, aby prostě každá houba byla trošku jiná, zajímavá a aby to nebyly jenom nudný červeno-bílý houbičky. Tak jo, tak první mám natřenou. Výhoda těchto barev zdavony je ta, že jsou rychlo schnoucí. Tudíž opravdu nemusím mít strach, jak dlouho to bude schnout, protože vím, že to bude schnout rychle. Takže když jedna nebude stačit, ta vrstva, tak udělám dvě a bude to v pohodě. Tak já budu pokračovat, já vám to už zrychlím, abyste se dívali pod ruce a mohli se inspirovat a nezdržoval jsem vás zbytečně dlouho, abyste se mohli pustit taky do toho tvoření. Houby klidně můžete natřít i na bílo, i když samotná samotvrnoucí hmota je bílá, tak já doporučuji prostě i tak tu bílou natřít. Hezké je, když uděláte i pár houbiček, třeba krémové, protože i ta barva bude vypadat zajímavě, a poté i různé barvy, růžové a červené. Houby mám pomalované, vidíte, jak to krásně na nich zaschlo, překrylo to, natíral jsem je z obou stran a udělal jsem je trošku netradiční, pár jsem jich udělal růžových, pak tady mám pár bílých, krémových a klasiku červenou. No a teď už to nezbývá jenom než dozdobit. Jako první si ukážeme dozdobování houbiček pomocí tečkování. Pokud nemáte doma žádné tečkovače jako tento s kulatou hlavičkou, nemusíte smutnit, protože to jde skvělé. To jsou náboje do tamné pistole a s nimi můžete krásně tečkovat. A udělá vám to opravdu hezké tečky, možná lepší než ten tečkovač, protože tyto tečky se vám tam krásně, jak to je silikonové a měkké, krásně po celé té plošce přilnou. Takže já už jsem dvě tady udělal a budu pokračovat, abyste to viděli i vy. Takže třeba si ukážeme to na této růžové, kdy vlastně použiju jenom obyčejnou tyčinku, budu potřebovat k tomu kousek barvy, ten mám tady na pečícím papíru, lehce namočím a natečkuju. Takhle jednoduché to je, vidíte, že s minimem jde udělat opravdu hodně a navíc mi se zdá, že ty tečky jsou opravdu krásně čisté, jedna jako druhá a to se mi na tom líbí. Takže já to tady takhle třeba dotečkuju do ty půlky, anebo víte co, uděláme to celý. Když už to dělám, tak ať to je celý. Klidně bych tady udělal jenom třeba poloviční. Tak. Teď je vždycky těžší, jak si to chytit, abych si to nerozmazal. Ale všechno jde. Tak. Ještě by se mi líbila jedna tady. Takže to je tečkování pomocí náboje do tamné pistole a klidně to můžeme ještě dozdobit menšími tečkami pomocí tečkovače. Takže jenom jednoduše.
Vidíte, to zase udělá trošku jiné tečky, menší. Takže já jsem spokojený. Takže to je tečkování. Já v tom budu pokračovat, ještě tady pár jich dotečku a potom vám ukážu, co s tím dál. Protože chci dělat růžovky houby, tak jsem bílé houby natřel na růžovo pomocí jemného štětce a udělal jsem tam pár čárek, teček, opět pomocí náboje stavné pistole. Vidíte, jak to vypadá zajímavě, jsou to takové moderní houby, ale myslím si, že to fakt bude vypadat moc hezky. Takže mám tady i klasické puntíky, někde jsem ty čárky udělal svisle, někde vodorovně, někde jsem udělal jenom takové vlnky. Prostě snažil jsem se to udělat tak, aby každá houba vypadala trošku jinak a přesto, aby k sobě ladily, použil jsem na to tyto odstíny barev a zároveň jsem udělal i houby, které jsou klasické červené, puntíkaté, protože i klasiku budu chtít ukázat, takže to jsou moje houby a teď už je zbývá jenom dokompletovat a přelakovat. Na tu samotnou kompletaci si nazbírejte v lese nejrůznější klacíky. Hezké je třeba, když jsou i porostlé lehce mechem a dobré je je nechat trošku delší, nastříhat si je zahradnickýma nůžkama trošku delší z toho důvodu, že my je budeme poté následně zapichovat buď to třeba do květináčů nebo do nějakých dekorací. Zkrátit je můžeme vždycky. Problém by to bylo nastavit, takže jsem si říkal, že je nechám trošku delší, aby až to tam nalepím tavnou pistolí, jsem to mohl poté hezky zapíchnout do země a, nebo do země, do hlíny, do květináčů, prostě aby to dobře drželo. Tak a pomocí akrylové barvy bílé můžete hezky ty nohy těch houbiček, respektive ty samotné větívky hezky napatinovat, aby to vypadalo ještě zajímavěji. Lehce namočte, ať tam té barvy není mnoho a stačí opravdu jenom lehonce, pár tahů a ono to hnedka vlastně tu větívku tak jako obzvláštní a udělá zajímavou. Takže to je jenom takový tip, jak můžete zvýraznit ty nohy těch houbiček. Samotná kompletace těch houbiček je úplně velmi jednoduchá. Máte tedy připravený nějaký klacík, tamnou pistoli a tu samotnou vymodelovanou hlavu. A teď už je důležité jen to nějak to napasovat, aby velikostně se to tam plus minus k tomu hodilo. Do té hlavy dáte tavné lepidlo a tím lepidlem nešetřete, aby to drželo dostatečně. Tak. A přimáčkněte. Chviličku podržte, aby to lepidlo zatuhlo a vlastně máte přilepenou houbu. No a až dolepíte zbytek, tak si s tím ještě řekneme, co je potřeba na závěr udělat, ale věřte, že to už je snadné. Tak já si myslím, že tato hlavička drží a vidíte, že já už jsem nezahálel a vlepený jsem pokračoval. Tak já jdu dolepit zbytek a pak vám ještě ukážu naposledy, co s tím. Malé houbičky můžete nalepit úplně v pohodě na korkové špunty. Stačí dát pomocí tavného lepidla jenom trošku lepidla sem a poté jenom jednoduše přilepit a máte další způsob, jak mít netradiční houbičky vyrobené opravdu z materiálu, který by jinak skončil v koši. Takže to jsou houbičky, vidíte, že já jsem jich vyrobil více a určitě je někam také do nějaké dekorace využiju a použiju. A určitě i tyto houbičky přelakujte, a to bezbarvým lakem ve spreji, aby se ten lak dostal opravdu úplně všude a mohli jste tyto houby mít s klidným svědomím venku a aby je vydrželi co nejdéle, takže doporučuji přelakovat. A nezapomeňte také na závěr všechny ty houby přelakovat, a to bezbarvým lakem ve spreji. Nejlepší je na to použít lak matný, a to z toho důvodu, aby ty hlavičky těch houby vydržely dlouho takto krásné a neopršeli hned venku, takže ten sprej se opravdu dostane do všech záhybů, takže já doporučuji použít právě tento
účinný sprej, respektive lak ve spreji. Tak a hotové houbičky můžete použít jako dekoraci do nejrůznějších truhlíků, květináčů, prostě na výzdobu. A já jsem tyto plechovky, které vidíte, tak jsem to byl už kdysi dávno do Lskutáka a teď jsem pro ně našel uplatnění, protože je využiju jako součást dekorace na dušičky, na naše hřbitovy. Takže jsem je udělal jak v tom klasickém červeném stylu, tak i v tom růžovém a budou součástí dekorace na hřbitov. A jelikož je to přelakované, tak to vydrží dlouhou dobu venku a nic se tomu nestane. A pokud by vás zajímal návod na ty samotné šneky, tak ho najdete na mém blogu už kdysi dávno. Tuším, že asi před rokem jsem je tvořil z ulit a skvěle se hodili do této dekorace, tak jsem je také využil. Mám je v různých barvách, tak se tam krásně budou vynikat a budou zajímavý mezi těmi houbičkami. Takže tady už vidíte podobu v růžovém stylu a myslím si, jak je to netradiční, že to je opravdu zajímavý. Protože jen málo kdo by udělal růžový mochomurky a mně to přišlo vtipný. No a tady vidíte už všechny houby pohromadě a už i takhle samotný vypadají hezky, ale ty dekorace jim to sluší daleko více. Určitě toto tvoření vyzkoušejte a vytvořte si houby také a klidně je použijte i do nějaké z vánoční dekorací, protože myslím si, že i vánoční houby mohou být, tak proč je nevyužít do nějaké dekorace třeba před vchod, nebo třeba i do nějakých svícnů nebo věnců. Myslím si, že právě v té originalitě budete zajímaví. No a já jsem právě tyto houbičky použil na hřbitov a teď na dušičky budou tam vynikat a budou zdobit náš hřbitov a pár jich mám i doma na zahradě, tak doufám, že tam budou dělat radost mi i po celý rok a doufám, že i tento návod vám udělal radost, inspiroval vás a pokud to vyzkoušíte, tak budu rád. Budu se na vás těšit někdy brzy příště.